Čau lidi, vítejte u nového videa, máme tu crafting and building, tak a budeme tu mít takový hrát. Tak, já jsem je nějak, tak můžeme začít. Je to vlastně, no tady jsem to vydientikoval, takže tady půjdeme, tady jsem našel chodbu, tady jo, a teď půjdeme po chodbu, to je u zahrady. Teď půjdeme ten si postavit ten hrad. Už ani nevím, jaká je nějaká chodba. Jo. Tak půjdeme, nevím kam. Půjdeme asi sem. Jo. Tak, tady půjdeme nahoru. Tak, tady už to znám. Takže tady máme pak trůn. Jednou jsem si sem dal ducha. A normálně by tady seděl na trůnu. Už to tam hoří. No tak s koníkem tady to stáje, tak já zatím vám ukážu celý hrad teda. To je krás. Tak, to jsem si celé postavil sám. No, úplně sám, ne? S pomocí mého kamaráda tady Kadlíka. Určitě ho znáte z jeho stránky Petr Kadlík. Už vypadá. Tak, zajdeme do stáje, kde jsem si dělal moc malou chodbu, tak musím chodit někudy jinou. Ale tady o té hře je to, jako co si můžete velkého postavit. Jako, já jsem tady to postavil s Peťou Kadlíkem a je to fakt dobrý. Je to všechno možné. Když jsme to postavili, tak já jsem si říkal, jaký je to hustý. Tak, tady máme malou. Tak, tady končíme. Jsem si postavil svůj stáj. A Endman, čau. Tak, stáj, sice je trochu podobný. To má hodně koní, osoba, takže tady mám tam. Ukážu ten hrad. Máme tu pár, jsem si postavil jako lávový zoom, kde je, tak tady vidíme celý ten, tady vidíme takhle ten hrad celý. Tak, já vám tu ukážu můj dům, vlastně ten hrad je můj dům, a pak tu máme, tady jsou ještě cesty komin, a pak tu máme ještě lávový dům. Ten už zřejmě vidíte. Tady takhle, jenže tady jsem si dělal jedničkem. Nejde to robit, bohužel. Jdeme se kouknout. Tak, první patro, konci se nejde vyjíst. Co se postavilo? Tak, tady máme první patro, tady jsme to museli zadělat. Měl okno, tady bylo okno, to jsme museli zadělat, aby nám se nevalilo slova. Tady mám královny, survival. Tak, a teď se koukneme do hlavního patra. A pak máme ještě tady tu chodbu. Tam je pak lát. Tam jsou to. Tak, jenom chvilku, asi tady nevím, co musím udělat. Tak, jenom chvilku. Tak, a můžeme... Pokud nějak nejde. Se zaseklo. Počkejte chvilku.
Počkej, jo už. Takže to tak, tady bych to měla více dělat. To nejde. Tak, tady mám nějaké vozíky, ale tam ničeho dráhu, takže musíme na provozík. Můj nejsíl. Musím tam takové. Ty ještě nejsou vole. Tak. Dělám to takhle. Tak. A pojďme. Vidíte krásu přírody. Tak. Je to sice pomalé, ale je to moc hodně. Staňte si to ještě chvilku. Tady mám ještě jednou vám ukážu ten hrad. Tady je ta vesnice teda. Tam jsem tady no. Tak. A já si myslím, že pro to video je tento den všechno. Čau, se příště.